Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Rodina, prostituce a podnikání. U mikrofonu je Krištof. Iva, ahoj. A dneska tady máme výjimečného hosta, Mástra Drexe. Už jeho jméno napovídá, že to bude zajímavá osobnost a já o něm nechci tolik říkat, protože Mástra Drex je upovídaný a má dost o sobě co říct a dělá hodně specifické věci. Dominant, profesionální, fister, to člověk moc často neslyší. Drexy, představte se nám, našim divákům a posluchačům a vůbec řekněte, co vy děláte, co je to hlavní. Tak hlavně přeju krásný den všem i vám. Vítáme vás. Děkuji za pozvání. Jste opravdu moc milí. Tak co bych o sobě řekl? No, jsem profesionální dominant a fister. Toho dominanta toho ještě beru. To si dokážu představit, co to je, ale ten fister? Fist je vlastně praktika, anální praktika. Ano. A je to od anglického slova fist, teda pěst, a je to zasouvání pěsti do análního otvoru. To se dá dělat jako job. Mm-hmm. Já úplně teď vidím ty s prominutím hloupé vtípky, protože mě to přijde jako hloupé vtípky, které máš ty se svým kamarádem Krištofe. Já, my se furt děláme srandu z fistingu a baví nás jako o tom mluvit různě. Prostě pořád je to fajn téma. Jo. Ano, zvážíš, můžete někoho poslat někam, tak oni někteří by i rádi, že jo, ale zase... Vyfistovat někoho pořád. No ne, jako běž do, ale hlavně ne domí. No takhle. Některý lidi fakt bych nemusel. Tak možná teď mě vlastně to vysvětlujete, proč oni dva mezi sebou takhle vtipkují. Mám asi nad čím přemýšlet. No. Možná ne tímhletím směrem, jako takhle nepřemýšlej úplně. Ale hele, ne, pozor, jo, ono, mě třeba někdo říká, ale to musí bolet, ale já říkám, tolik masochistů na světě fakt není, jo, protože, co si budeme povídat, ono v téhle profesi nebo branži je potřeba znát anatomii. To rozhodně. Na to existuje spoustu workshopů, protože každá praktika má nějaká svoje pravidla. Takže jsou workshopy jako na fistování, fakt na fisting? No, jako na fisting jsem nezažil, ale třeba u mě bylo několik lidí, kteří chtěli začínat, ať už v té či oné pozici, a chtěli o tom něco vědět, protože v podstatě máme tam spoustu nervových zakončení a my chlapi tam máme ještě prostatu, že jo, navíc. Je tam toho dost. A je tam toho dost. A co si budeme povídat, kluci i holky znají ten pocit, když si sednou na onu místnostku, tak někdy to je lepší než sex, že jo? Co si budeme povídat? Ne, jestli mi rozumíte, já to říkám samozřejmě s nadsázkou. A takže to je tam, je to ještě o tom, že opravdu tam je, ne, jako dilda, že jo, všechno tohle to funguje. Anální kolíky a tak dále. No počkejte, jako dildo, OK, ale já nevím, jestli všichni posluchači vědí, co to je. Tak možná ještě pojďme říct, co je teda dominant, potom teda ještě to dildo a ty anální kolíky, já si myslím, že někdo už je ztracen. Já doufám, že naši posluchači to teda znají. Já nevím. No tak sex shopy teď od ty uzávěry měli kšeft jak blázen, což je dobře, ale já pak se k tomu stejně určitě ještě dostanu. Spoustu lidí si to vůbec neumí užít. Jo? Furt má nějaký zábraň, co by, kdyby, a nejsem úchyl. No tak já říkám, ano, jsem úchyl, ovšem v BDSM slovo úchyl není nadávka. To je oslovení, jo? To znamená i smrt. Budete muset vypípávat. My jsme 18+, takže jo. Úplně v pohodě. No takže jo. Takže dominant to je něco dominantního, teda ten, kdo vyčnívá, kdo řídí, dominant, že jo, master. Tak to už asi ví většina, master. Ano. Jo. Pak je druhý termín, já použiju teda hned protišek, supa, otrok, případně potom vysvětlím, nebo mám hned? Klidně. Tak... submisivní, to je jako subscribe, že jo? To je něco pod něčím, nebo subtitulek, to je ten, který se podřizuje autoritě. Ano. Submisiv, nebo řekněme subík, subina, subinka, to je o zážitku, podrobuje se teda nějaký autoritě. A je to záliba. Otrok už je životní styl a je to v podstatě bytost v přítomnosti svého pána nebo paní, jeho majetkem a totálně bez práv. Samozřejmě, že třeba nedávno se mi někdo ptal, co si myslím o otrocké smlouvě, tak jsem říkal, že to je cár papíru, který nemá význam, protože je nevymahatelný.
Nad tím vším je základní listina lidských práv a svobod a ústava České republiky. Na to jsme se taky chtěli v průběhu zeptat. Ano, čili jinými slovy, to je to samé, jako když mi někdo napíše, chci znásilnit. No, tak když chceš znásilnit, tak to není znásilnění, že jo? Můžeme si na to hrát. Hele, ono, já celý život beru jako hru. Jasně. Takže když beru život jako hru, tak všechno je hra. Ale já to prožívám, jo, v tom okamžiku, protože já se napojím na ten protějšek a nepřemýšlím o tom, co dělat. To se k tomu dostaneme. Kolik takových lidí je, co si to vemou to otroctví jako životní styl? V České republice. Kolik jich teď máte? Říkal jste, většinou se vás říká, nebo říkáte, že máte dva? Nebo měl jste dva naposledy, co jsem četla v médiích? Ano, mám dva osobní. Teď jsme slavili výročí a výročí majetnictví. To je skvělý výročí. Alexe mám 5 let a Iggyho 4 roky. Takže jsou stále stejní, neměníte? Ne, já nemám důvod to měnit. To je něco, jako když si pořídíte psa a víte, že tady s vámi 15 let bude? No tak on ten jeden, Alex, ten je rozvedený, svobodný, ten žije single. Aha. A Iggy, ten má svého partnera, který na tyhle ty věci není, ale oba dva jsou moji letitý kamarádi. A takže je to takový jako otevřený. A otroci. Ví se o tom, ano. A ví se o tom, takže není potřeba vymýšlet, hele, já jdu na volejbal nebo něco takového, jo. Vlastně já jsem k tomu, když jsem k tomu přišel, tak já jsem měl jednou otroka, který byl manželem profesionální dominy. A ona hledala manželovi pána, našla mě. To je dobrý manželský svazek. No, profesionální domina, která má doma otroka, ale to smysl dává samozřejmě, že jo? Kdo by s ní jinak vydržel? No, ono totiž takhle. 24/7 DS vztah nikdy dlouho nefunguje, jo? Protože já jsem to taky říkal, ať už byste byli domina nebo dominant, tak non-stop 24/7, 365 někomu řídit život, že nepůjde udělat nic bez rozkazu, no to je na palici. Já myslím, že Iva by to zvládla. Ty by se to možná i líbilo. To si zrovna myslím, že to je dobrá situace u nás. Kdybych já byl ten S, tak si myslím, že by to normálně fungovalo. Ale, a ty nejsi? Ale, co myslíš? Ale pozor. Ale ono to je totiž ještě taky trošku o něčem jiným. Nejrozšířenější submisivita je pod pantoflismus. Takže jsou tady subíci vlastně všude. Hele, já to řeknu takhle. Bohužel, teď mi za to asi někteří budou kamenovat, ale já jsem zvyklý říkat si, co si myslím. Taky respektuju. Vždycky říkám, hele, říkej o mě a myslí si o mě, co chceš. Je to tvoje svrchovaný právo, a to ale mě je to úplně jedno. Jo. To je to, já to neberu osobně. Ale tady u toho oni, ty holky, když to takhle jako začnou utahovat ty šrouby, jo, a já třeba jako jsem říkal, hele, pojď se mnou, já nemůžu, co bych doma řekl. To je ježišmarja, takový starosti jsem měl na začátku ve vztahu s Ivou docela pravidelně. No, a zjistil jsem, že nejlíp funguje prostě říct to na rovinu, dál to neřešit. Prostě jdu pryč. Jo. A je vyřešeno. Já myslím, že odbíháme vlastně, od tématu. Jak se pozvala potrefená husa, co? Jak to vy se do mě dneska pouštíte, to se mi vůbec nelíbí. No, to věřím. Ale je to, já jsem viděl krásný komiks, dvě fotky pod sebou a ona mu šeptá jemu do ucha, miláčku, já bych si tak moc přála, aby si přestal chodit na to pivo a přestal kamarádi s těma svýma kamarádama v úvozovkách. Na druhý šeptá oni, miláčku, já bych si přála, aby si zbalila kofry a vypadla. To tak asi nakonec může dopadnout, přesně. Dobře. Takže jsem se měla smát? Ano. No. Naštěstí mi to nezakazuje, no. To bych zase přeháněl. Ale ona je dostomila. Nejen to. Naprosto věřím. Tak pojďme zpátky. Takže sub, otrok, dominant, domina. Má to široký působ rozpětí, jo? Protože dominant, von Lesko si myslí, že už je dominant, když při sexu tvrdě předáží. Jo? To tak není. Jo, protože tam musí. Dominanci nezahrajete. To se dřív nebo později pozná, že to tam prostě není. Jo? Dildo, fis jsme říkali, dildo nebo umělá hák nebo Robertek, že jo, tak dildo většinou není. To už asi budou teď lidi vědět, není, Robertek. Není, ano, ale dildo není vibrační a je to v podstatě z nějakého materiálu, silikonu nebo tak, prostě kolík, různě široký, různě dlouhý, různě tvarovaný, je toho opravdu na trhu strašně spousta. Takže dildo je toto a
Co ještě bylo potřeba říct? Asi to je dobrý. Asi to je všechno. Takže s čím vy pracujete nejvíc z těch věcí, teďka, co jsme si řekli? Hele, já mám 124 různých položek, pomůcek, hraček a nástrojů. Takže skoro se všemi. No tak hele, já to mám, když byste se mi zeptali, což byste se zeptali, já to vím, co mám nejradši, tak to je jak s kým. Protože jasně. Já to mám o tom, že mě děsně vzrušuje, když protějšku cítím, že si to užívá a že se mi podvoluje. Jo? Protože v okamžiku, kdy je důvěra a protějšek mi důvěřuje, tak přestane kontrolovat okolí a položí se do toho. Jasně. A já, když necítím s protějšku, že si to užívá, tak vím, že je něco špatně. Takže tím pádem vy odpovídáte na otázku, kterou jsem měla, jestli do tohohle toho vztahu patří city, pocity, tak rozhodně to tam na tom to stojí. Já mám vycvičenou právě svistu empatii. Já se prostě napojím, já to vnímám lidi po energetické stránce. Jo? Mm-hmm. A ty city, ono je to... hele, nedávno byl u mě právě na fistu, na lekci klient, který prostě to je chlap jak hora. Jo? Opravdu... taky... Macek pořádný. No, jako opravdu... do šířky i do výšky. No, jako opravdu kus chlapa, ale jako dobře vypadá. Jako ne, že by to byl bečka sám. Takže sportovec, to žádný případě. No, svalovec, ono je to spíš takový jako hrmotný chlap. A on je i na fackování. A děsně řekl jednu věc, která se mi líbila, že jako tam je... já ho, dejme tomu, pohladím po zádech a v tu ránu ji dostane, jo? To je fakt fajn. Ale to je byla u mě nedávno na jako začátečnice na očování Subina a ta zase se jí děsně líbilo kombinace vosku na tělo a ledu. A tak to jsou taky ty protichudný věci, proč ne? Že? Jo. A teď je o to se na to tělo napojit a dělat, poslouchat ho, jenom ono samo si řekne, co chce. Kápu. No, já už stejně přemýšlím nad tím, že vy jste říkal, že empatie se cvičí skrze fist, tak já až když to budu vyčítat doma, že není empatický, můžu ho k vám poslat. Jo, jasně, ale... Jo, já mu dám vyplnit. Počkej, pozor, počkej, možná by se nevrátil. Aha, já myslel, že mě ty vyfistuje, že mě fistuješ ty a než mě kam pošleš, ne, ani to neodmakáš. Ne, ona by se přišla dívat a učit. Jo, já bych se to naučila. Tak. Jak jste se k tomu dostal, Drexy? To mě hrozně zajímá, protože to není nic obvyklého. No není, no tak já jsem celý život jsem vždycky dělal, co jsem dělat chtěl. Postupem času, i když mě potkali věci, já jsem třeba rok se živil tím, že jsem nakládal vagóny auta vložkama v Rykovce. Mm-hmm. No. Seškrábával jsem bláto při výjezdu na silnici z aut. Dneska to vidím jako úžasnou zkušenost. Pak jsem pracoval v showbiznisu leta. Jste říkali, že jste natáčeli filmy, reklamy, ano, klipy. Reklamy, prostě... Ano, to je většinou teda pro zahraničí. Jste vlastně známá osobnost, dá se říct určitě. No tak díky bulváru teďko ano. My vás to prozadně známe díky médiím. Ano, jako ano. A jenom mě zajímá je ta reklama. Je nějaká reklama, na kterou jste obzvlášť pyšný, která měla úspěch? Já teď, teda je pravda to, že teď nemám televizi, já jsem přechodem na DVB-T2. Přestalo to fungovat. Ne, tak jsem říkal, já ji vlastně nepotřebuji. Když něco budu chtít, najdu si to na netu. Já nepotřebuji, aby mi někdo podsouval, co si mám myslet. My na televizi vůbec nekoukáme, takže souhlasím. No a takže nějaký ty zkušenosti, ale ono, že třeba umím vystavit situaci, jo, aby měla nějaký začátek, průběh, aby měla tečku. Protože když to jde tak jako do vytracena, tak je to k ničemu, že jo? Jako jakákoliv akce. Musí to mít prostě tečku. A to furt nejsme u toho fistování. Teď jsme u médií. No, my jsme to se vlastně stalo, kdy z těch jako médií se z vás stal ten fistera dominant. Protože já jsem bisexuální, to vím od sobě už od nějakých 11 let. Já jsem se oženil, protože jsem s tu... dívčinou tehdy chtěl žít a chtěl jsem s ní mít syna. Všechno se podařilo, trvalo to skoro 30 let, nevrátil bych ani minutu, ale mezi tím, protože tam došlo k nějakému, že oni občas ty holky, když porodějí, tak pak už jako o tu postel moc zájem nemají, takže jsem se zařídil podle svýho. Stává se to. No a zjistil jsem, že mě některé věci baví, že mě oslovujou. Pak jsem chtěl vědět, proč existuje submisivita. A protože já jsem takový, že rád jdu do věcí, zkouším, protože hele, jako člověk buď chce, nebo nechce. Takže jste si to vyzkoušel. Ano, a když chce, tak do toho jde, nebo nejde. Všechno ostatní jsou jenom kece. Hledá prostě cesty, nebo nic nedělá. A já jsem šel tehdy na chat, kde jsem šel do nějaký místnosti SM,
teda kluci SM jsem našel jako vůbec první, no, tak jsem tam vlez, že jo, udělal jsem si registraci. A teď jsem se mnou začal něco, brzo jsem zjistil, že to všechno jenom o kecech, o virtualitě, ale byl tam jeden, který popisoval, že prostě má partnera, který jako je děsně hodnej a že by od něj potřeboval občas dostat vyprásk a tak a že si to užívá a že teda hledá. No a já teď o tom nevěděl nic, že jo, tak jsem s ní tahal rozumy. No a pak teda, když jsme se sešli, tak byla jedna chvíle, kdy jsem přemýšlel, jestli to vzdám, teda, jestli to fakt půjdu. No a šel jsem... Jak to? Z jakého důvodu? No, prostě jako tam... posral jsem se z toho, jo. Jo, bylo jako, to že fakt jako divný, toho, že by tak moc. Ne, jako ta, ty praktiky, ale že by to, jako, že bych to zažil, jo. Jako, že mu vydáte na zadek, nebo že vy byste to chtěl vyzkoušet? Ne, nebo... že vůbec to zažiju. Protože vemte si, že když jste před obrovskou takovou horskou dráhou, jo, a teď si koupíte tu vstupenku, chcete, a teď v poslední chvíli, kdy už jste třetí ve frontě na toto, tak si říkáte... Jo, rozumím. Budu nebo... Fakt je to velký, jako fakt jo, to velký. Jo, takže to je přesně... Nebo jako když jedete... Mám na... si tu černou sjezdovku? Mám? Ano, nebo ano, můžu jít přesně, pěšky a ještě si to pozadku? A nebo když jedete na kole bez brzdy, jo, to... Nevím. No. Teď přišlo namakaný, pešatý, svalnatý, chlupatý hovado s bratkou. Vypadal jak vyhazovač. Já jsem říkal, ty vole, ten, když mi jednu vrazí, tak skončím v nemocnici. No, prošlo to bezvadně. A když pak jako doma se to asi u nich nějak srovnalo, nebo co. A on... pak jsme si psali a já jsem mu říkal, hele, teď přece si musel vidět, že já o tom nevím vůbec nic. Mi říkal, ale ty to máš v sobě. A měl to byla první nějaká zpětná vazba, která to trošku učila. To bylo odstartování. A tím pádem pak jsem začal... A kolik vám bylo, jenom že to ještě skočím v tu dobu? To mi bylo nějakých 30 něco. No, takže přerod takhle v nějakém tom... Takhle, já jsem byl vždycky aktivní, takový ten tvořivý, který jsem furt něco organizoval, to jo. Ale... to byla i ta doba, kdy jste byl stále ženatý. Ano. Pak jsem začal, byl v gay sauně poprvé, což bylo zajímavé, protože jsem potkal kamaráda někde v Praze a tehdy byl na Kladně. A on mi říkal, ahoj, jak se máš, co děláš? Já jsem říkal, no teď mi odpadlo nějaké jednání a mám vlastně čas asi 3 hodiny. Říkal, tak pojď se mnou do sauny. Říkal, nic nemám, to nic nepotřebuješ. No to jsem se divil. On udělal jednu bezvadnou věc, že se na mě vykašlal a nechal mě bejt. Co potřebujete do sauny? Ručník. No ne, tak člověk, když nikdy nebyl v sauně, já nevěděl, že to je sauna, jo. Tak jsem nevěděl, jestli něco potřebuju nebo nepotřebuju. Tak proto jsem řekl, že nic nemám. Říkal, nic nepotřebuješ, no nepotřeboval jsem. No. No a pak jsem zjistil, že teda těch podniků v Praze je víc, tak jsem vlastně plánovaně šel z jednoho, abych měl srovnání. Vlastně, přehled nějaký. Protože člověk, když třeba i v tom partnerském vztahu, a to je jedno, jaký jestli je hetero, by něco. Nebo něco, tak když má jenom jednu zkušenost, tak to není žádná zkušenost, nemá žádný srovnání. On se říká promiskuita, ale to komunisti říkali taky fluktuace a dneska je to zaplať pánbu zkušenost v mnoha oborech. Že no to... počkejte, teď jsem někde četla, že je 13 partnerů neboli partnerek za život je tak. Míň je málo, víc už je moc. A kdo má právo to určovat? Kdo je... Byl to průzkum, vůbec nepsali, jaký vzorek se toho účastnil, jaký byl to věkový rozstyl, to je vždycky podezřelý, tyhle průzkumy. Ale hrozně se to řešilo. Hele, víte co, to mně přijde jako na YouTube, když YouTuber udělá takový to 5 top, 10 top. Jeho top, jo. A teď ještě oni neumí mluvit, no, že jo, a takový věci... šílený, takže já bych tohle to nebral vážně. To je to samý takový ty testy na BDSM, kde je ten koláč jak od Železného znovu, že jo. A to, já jsem se ho dával a já jsem podle něj submisivní. Skoro to vyšlo. Skoro. Jo, skoro, no. Jako profesionální dominant, jasná submisivita, že jo. Nebo dobře, 35%, že ještě k tomu dáme teda ty otroky, jo. Tak no. Skoro trefa. Takže pak jsem se takhle, všimněte si, jak se snažím držet tu linii, jo. No krásně. Pak jsem teda zjistil, že existují workshopy. Stal jsem se teda členem jednoho veřejně nepřístupného BDSM klubu. Já už jsem členem do dneška. Potkal jsem se se spoustou přátel a tehdy vlastně poprvé s kolegyní Dominou z Arádí, která je vlastně služebně nejstarší profi domina u nás, byla
už Muclara v Tabu. To už, to už je teda dlouhá doba, ano, to Tabu když, už je hodně ano, dlouhá a když doba. Vylezla z kabiny, tak dostala výpověď z práce, že jo, ale to ona už měla svoji klientu. My jsme jí měli jeden čas i registrovanou právě na webu bezpasáka.cz a já tím, že jsem procházela teď váš web, říkám, aha, Madame Arádia. No, no, ona je známe. Úžasná, mám ji rád. Pak spolupracuju s Luckou Erstein, na Profi Dominách najdete a s Kanabel a s jediným dominantem, s řezníkem, to je taky Mr. SM, který jsou slavný disciplín for boys. A s tím děláme každý rok Czech BDSM kempy, na které nám jezdí i cizinci. Takže to jsem se chtěl zeptat, jako co všechno se v tom BDSM dělá v těchto těch věcech dominance, takže jsou workshopy, jsou konzultace, jako vůbec ty hodiny, ty ano. lekce a jsou i kempy a takovýhle věci teda? No, on, pokud já vím, tak takovej kemp podobný se dělá někde, tam je teda smíšený někde v Anglii a to je celý areál, vypadá to jako, když bych to jako řekl areál, tak letní tábor, jo. Mm. Kde jsou nějaký budovy a tak dále. Nějaký a bobříci tam, silověj. No tak tam je to, tam je to, ano, ano. Něco jako, jestli si vzpomenete, říšnej tanec, jo. Tak něco takového, jenom trošku. Já si vybavuju, že tady snad měl být nějaký kemp taky v Čechách, nebo že se to už někde uzavřelo. Já teď nevím, jestli to bylo někde na Moravě. Někde se o tom stalo, psalo, že tam bylo jako výcvikové stanovisko nebo nějaký statek. Víte, o čem mluvím? Nevím, vůbec. Ne, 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 jenom, že jsem to někde jsem to zahledla. Nevadí, povídejte. Nevadí, no takhle ono, hele, vemte si, že to je úžasná pro lidi, kteří to oslovuje nebo chtějí mít nějakou zkušenost, protože život je o zážitcích, o prožitcích. Neskusíš, nevíš, Jaroslávik to říká dobře, že jo. A nemyslím si, že by člověk měl vozkoušet všechno. Měl by vozkoušet všechno, co vozkoušet chce. Ano. Na co má fakt chuť. Ano, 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 ano. A pokud neochutnáte čokoládu, nikdy nebudete vědět, jakou má chuť. Ostatní si můžou psát a říkat, co někdo by řekl, že jako udrok to úplně být nemusí o takových věcí. Ale ono to je, ale zase, věc, jako buď chci nebo nechci. Ano, každýho věc. Tak. A teda my ten kemp, že jo, tohleto, takže bezva. Letos máme teda už taky vyhozený termín, pokud nenastane nějaká katastrofa. No a pak jsou akce po světě, na které já rád jezdím. Mm-hmm. Třeba můj otrok Iggy je Mr. Papi Gran Canaria. 2019. Co to znamená? No, Papi, to je štěně. Jo, to je jasný, štěně. A to je dog play. A on má svoji smečku psů, který takhle jako lidských psů. A pak je ještě pony play, taky znám lidi, kteří jako, že ty koně, to byla ta reportáž. No, my jsme se právě teď reportáž jsem to, koukali, teď jsem no. to chtěla říct, no. jako, co pak my, mě to nepřekvapí. Já jsem nám udělala i večírek ve stylu anime play a nechala jsem na lidech, ať se oblíknou, jak chtějí. A byl to dobrý, docela dobrý vánoční večírek, jako fajn. Náš kolega Patrik měl trochu problém, byť si vzal psí hlavu a já jsem chtěla, tak pojď Patriku, pojď mi klečet k nohou. Nechtěl. Ne, není to subík. Není. No tak vám to může být třeba to byl pitbull, že zrovna. Přesně záleží tak. Na tom, jaký to možná, je. Ale jo, no. Chtěla jsem říct, že kamarádkám jsem právě říkala, říkám, jedeme do Prahy, jedeme natáčet a říkám, a podívejte se, koho tady budeme mít. Vždycky se ptají. Já jsem jim ukázala právě výcvik koní. Mm-hmm. A tam jsou i ty Cože? Pejsci, to je dobrý reportáž. Ne, ne, to je úchyl. No je, no. Říkám, no je, no, no. no. A to bylo na mene, se to bylo četečko? To bylo i dnes. I dnes, to byla reportáž, no. To byl úžasný člověk, který to dělá, teď nevím, jestli Martin Roman. Já si taky jeho jméno... křesní jméno, já se mu omlouvám, promiň. To je taky moc... A to bylo na jedné lokaci, která je tady u Prahy a já tam dělám teda outdoorový lekce. A my jsme tam udělali piknik předtím, jako jenom tak s těma, co jsou na tyhle ty věci. No a jeden byl to dvoudenní a ten jeden den se tam teda točilo, tohleto. A jaká z něho otázka? Co ten pony? My jsme se chtěli bavit o tom pony play a o tom dog play. No. A to natáčení bylo úžasné, protože ono, teda jednak jsou to strašně drahé věci, jo, ta koňská hlava stojí, teda nevím, ale fakt jako to no, tam je... říkali snad jako desítky tisíc, no, i vyšší desítky tisíc klidně no, za ten celý no, obleček. No, no, já mám pocit, že i z toho. No, no, no. A je to prostě relax, no, tak... Když lidi se převlíknou za koně, poskakují po louce, zechtají, nechají se vodit a tak dále. Třeba Altair, který je nejznámější, že jo, my jsme spolu dělali přednášku na nějaký humanitní fakultě o těchto těch věcech, jako BDSM, tak ten říká, no, já si nejvíc relaxuju, jako ten kůň, kdy zaudidlo jsem, a teď tam stojím
A nic, jo. Kuň stojí prostě v klidu. Kuň stojí a je. A takže fakt si musí ty naše posluchači představit, že to je doopravdy jako hra na koně, ten horseplay, prostě ano, kuň je klidné zvíře, nechá se vodit prostě a tohle to fakt ty lidi vlastně se do toho vloží a hrají to přesně takhle, jak to je. Ano. A mě rovnou napadá otázka, protože čas se naplňuje. Pojďte mi říct, kdo jsou nejčastější vaši klienti? Asi jim budeme říkat klienti. Ano, já na to nevidím žádný sprostý slovo. Jo, takže kdo jsou vaši klienti? Ano. Kdo to je? Část jich je zadaná, ať už teda s kýmkoliv. Ano. Část jich je, dejme tomu, rozvedená, svobodná nebo to. Já se jich samozřejmě neptám, do toho mi nic není. Ale protože já používám dotazník, já nedělám pohovory před akcí, to jsem říkal některým kolegyním, nemůžeš se subem nebo otrokem nebo subí nebo otrokyní před lekcí dělat pohovor. Ten člověk přijde nadržený, natěšený, trochu se bojí, ty si s ním sedneš u kafe a takhle z toho motoru spadne ten řemen. Jo, to nesmysl. Ne, u mě je to... Tady máš koupelnu, protože dotazník vyplní, jo, tam jsou... Ale asi 10 stránek, vím, četla jsem. 9. No, tak vidíte, nejsem daleko. No. A tam u každý praktiky se dá ještě vyznačit, neznám a chci poznat, nechci poznat. A to je taková obecná informace a zbytek čtu z těla přímo. To tělo to fakt řekne. Říkám, tady máš koupelnu, pak si tady klikni, já si pro tebe přijdu. Mm-hmm. Jo? A když skončíme, tak tam je sprcha, dáš si se mnou kafe. A já se pak u mnohých stávám takovou vrbou, což je samozřejmě to nikdy... Oni se uvolnějí v tu chvíli už. A říkají třeba, jako vykecávají se v tom nejlepším slova smyslu, ale pro mě je to čest, já tu důvěru nikdy nesmím zklamat, protože to bych skončil, že? Mm-hmm. A... tak takhle to probíhá a vlastně se kolikrát stane, že já mám nějaký záměr, že třeba jenom začátek, jo, protože já to pak nechávám opravdu na tom flow dělat a že třeba najednou zjistím, že protože když, dejme tomu, chlap má vyplněno v dotazníku, že nechce sounding, abych vysvětlil, sounding je zasouvání dilatátoru do močové trubice. Já myslím, že tam nějaká sauna zapojená u toho. Ne. Sounding. Jasně. Když to dáte do překladače, tak vám vyjde znějící. Ano. Na flétnu. Ano. A oni se toho chlapi většinou, protože se dělá chlapům, že jo? Ano. Se toho většinou bojí, ale drtivá většina, když to zažije, tak to chce znova. Tak tohle to zrovna teda, to je příjemný? No, je. Jako na to jsem viděla spoustu videí, jako vyloženě i olejová masáž k tomu je. No. Jo, to je... Hodně toho nevíme ještě. Ano, přesně tak. Spoužíme rádi katetrizaci a tak dále. No a když třeba tam má vyplněno, že to nechce... Já naznám, že by to chtěl, protože to z něj cítím prostě, že na to je i ta atmosféra, ale nemůžu jít přes tu dohodu. Ano. Tak se mu podívám do očí a řeknu, zmrde, ty bys to chtěl, viď. Nasrat. Vyplnil jsi v dotazníku, že to nechceš. To by si teď musel kokleknout přede mě a poprosit. No a když to udělá, tak už nejdu přes tu domluvu. To je dobrý, že v té roli se to dá takhle přesně udělat. No. To je jako výhoda toho. Jednoznačně platí to, co si vyplní, že nebude chtít výpras, tak i když vy víte, že ho chce, že by ho teď strašně potřeboval, má smůlu. No, tak pokud si nepoprosí, pokud to neškemrá. To stačí pak říct, tak a teď nějaký důvod, tak dominance vždycky nějaký důvod najde, že jo. Třeba, že je úterý. Nebo že prší. A takže mu to zasloužil bys teda na zádech vohnout přes kolen jak malý parchanta. A teďko začne, já se říkám, jo, tobě se to líbí. A koukám, že to je už vidět, že se ti to líbí. A máš smůlu. Máš smůlu. A teď jako tam zazní to, prosím, jo. Já bych to chtěl zkusit a tak dál. Takže tam už je to o něčem jiném, jo. Takže pak je vlastně komunikace důležitá, je to strašně důležitá, jako hodně konkrétní komunikace. Spoustu lidí třeba i v tom vanilkovském sexu pro posluchače, co je to vanilkovský sex, nebo kdo to je vanilka? To už napíš všichni? Nevědí. Ne? Radši to zopakujeme. Dobře. To je od slova vanily sex, mezinárodně používaný výraz a označují se tak tím všichni, kteří jsou jen na konvenční, teda klasický sex a na nic víc.
A oni si ani to neumí užít, protože co si budeme povídat, že? Když je nějaký i partnerský vztah, tak dobře, když budete jíst každý den řízek s bramborovým salátem, tak pak si budete říkat, sakra, abych si dala tlačenku. Jo, něco takového. No a když už třeba uděláte to, že já nevím, partnera nebo partnerku jenom svážete ruce. Trošku přiškrtit. No tak jde o to začínat něčím softovějším. Ono pak jako najednou se ukáže, že to třeba pokračuje někam úplně za roh a člověk pak žasne, co ho bere. Já jsem třeba děsně dlouho nedělal elektro. Pak najednou jsem si prostě pořídil lis na varlata s elektrostimulací a to prostě jede úžasně. A tam nejde o to, protože každá... Počkejte. Já vím, jak funguje elektrický obojek pro psa, nebo spíš elektronický, a jako to kurva kope. No, ale do ruky. No tak ono, tam už je to, ten obojek je jako docela hard, jo. Mám ho taky. Dá se dát na nohu, na stehno. To už je takový jako hard, ale třeba... Fakt to zabolí. Tam to je opravdu od slabonkých impulzů až po teda ty drsnější a tam jde o to, že já podle reakcí těla... Dá se to ladit. Těla musím to řídit. Já jsem ten, který řídí, že jo. Takže to a to jako jede ten lis... A zase, každá praktika se dá udělat, co i bičem se dá rajcovně pohladit. A nebo prorazit kůže. Super. Řekněte mi, klienti, kdo jsou, víme, dá se to říct jako na nějakou sociální sféru? Jsou to třeba spíš manažeři, top manažeři? Ano. No, ke mně chodí i celebrity, teda musím říct. Jsou to lidi, i třeba spolumajitele nadnárodních společností ze zahraničí, protože děláme i obrovský lekce, třeba v 10 lidech, jako s převozama, s přivázáním někde venku, s osvobozením a tak dále. Jo, taková... Fakt úplně zážitek se všem všude vlastně dá se říct. Na 10 hodin. Takový team building, pořádný event. Na 10 hodin, jako jo, to opravdu. Ale to člověk musí mít tým lidí, který jsou 100%. Představte si, že náš taxikář někde naloží u hotelu, odveze někam stranou, cestou teda někam na místo konání té akce, řekne mu, hele, děvko, tak co orál umíš, neumíš, vyhodí ho z auta a odjede. A teď cizinec a stojí tam někde v poli nebo v lese nebo to a teď... Tak tam ale už musí být připravený auto, který za 3 minuty přesně toho strachu ho naloží do auta a odveze ho jinam. Jasně. Že jo? Ale to jsou lidi, kteří nám věří, kteří vědí, že... Takže oni si to už jenom užívají. Jo? Ale to musí být opravdu lidi, kteří jsou 100% spolehliví a nespolupracují s lidma, kteří nefungují. Tam to ani vlastně nejde, tam to nejde. Aby nefungovaly. No, pak já mám asi svých videí publikováno, teď jsem to počítal něco přes 840, část jich je teda placená na Pornhub, Xtube, jasně, koukala jsem a tak dál. I mám svůj kanál na YouTube. Já teda mám... se přiznám, že na Pornhubu koukám na jiné věci, no, zatím, třeba do toho dorostu. A tak, hele, ono... Asi nemusíš dorůst do všeho. Ne, nemusí, ale tak zase... Ono může, já ho pošlu na ten výcvik, pohodě. A tě někam odvezou, ale ty jako... to uděláš tak, aby tam to auto nepřijelo pro mě potom. Přesně. Ne, to já ti jako pošlu tady na výcvik, jen si to vyzkoušej, když o tom pořád mluvíš. Po kolenou se vrátíš, jo. Přesně. To... No, hele, jak to má dobře vymyšlené. Se slzou ve voku. Ano. Já ti tu hodinovou lekci zaplatím. Stačí hodina? Na začátek určitě. Jo, tak jo, se domluvíme. No. A u těch, tak na to, protože teď jak byl ten průšvih na Pornhubu, protože tam někdo nahrál video s nezletilýma a někdo s někým, kdo tam být nechtěl, tak jsou docela, já musím všechno, co nahraju, i ty free videa, mít IDčka těch, který na nich jsou. Tam, ale to můžete být v kukle, už to tam musí mít, jinak mi to vymažou. Takže já mám na tohleto tým lidí a teď třeba přijde někdo a říká, a to jako, já chci, a to si říká, no hele, ke mně máš 3 možnosti se dostat. Buď to jako můj osobní otrok, leta už je obsazeno, jako člen týmu, se kterým točím videa, anebo jako můj klient. Nejsem matka Tereza. Takže klienty berete. Ano. A to já jsem ještě zavedl, že jako je potřeba záloha dopředu nevratná, protože se mi stalo, že třeba se objednal, vůbec ani se neobtěžoval, omluvit no, nepřišel. To se děje a já jsem, všude. A já jsem odmít, ale někoho, kdo ke mně chodí už leta. Jo. A takže jsem na radu svého kamaráda, který má piercingový a tetovací studio, tak mu říkal, že ke mně Jurka Térovi, tak záloha, když nepřijde, propadne ho to. Takže jsem to zavedl a funguje to bezvadně. Jo. Když přijde poprvé, musí zaplatit zálohu.
Na podruhý už mu dám virtuální zálohu, že ji nemusí platit dopředu, ale když nepřijde bez omluvy nebo po roce, prostě propadne jako normální. Jasně. Jo? A takže já jsem praktik, takže tyhle ty pravidla jsem si všechny... To myslím, že v podnikání skoro pro jakýkoliv našeho posluchače, kdo prodává služby nebo něco dělá jakékoliv jiné, tak tyhle ty věci jako zálohy a tak jsou celkem jako zásadní téma. Tak se může inspirovat. Ještě jedna věc, takže jako takhle jako říkal, no dobře, a co teda jako točit něco? Říkal, no tak víš co, ono někdy to natáčení záleží na tom podle toho, co to je. Porno. Profesionální porno je hraná televize pro dospělí. To je normálně, jestli někdo zažil natáčení v televizi, tak to je opravdu vracení scén, člověk si musí hlídat kameru, světlo a takové věci. Pak jsou typy, které jsem ze začátku dělal, že prostě se postavili tři kamery, to jsem pak střihal a jela se akce. Že jo? Ale to už pak člověk musí si umět uřídit, aby z toho pak vůbec něco šlo sestřihat. A třeba já jsem říkal, no dobře, a teď já bych chtěl v kukle. Já jsem říkal, v kukle to mám frontu za dveřma. Jo. Jako v kukle byl pro mě opravdu nějaký nádherný tělo, buď to, když by to byla, dejme tomu holkám, tak musí to být jako... krásná modelka. Musí to vypadat a pak má kuklu a je tam to tajemno. Když to bude opravdu namakaný svalovec, tak je to anonymní kus namakaného masa. To je zajímavý. Ne žádný pupkáč. Ale no, tak to už jsou takový, že ten, jako ten zájem je téměř o všechno. Každý zboží má svýho kupce, když to tak vezmu. Ale já bych řekl ještě jednu věc, třeba mi někdo říká, no jo, ale ono profesionál, to je takový, jako že je to nebaví nebo něco. Já jsem říkal, a víš co, jako to je typický český nebo postkomunistický. Já bych řekla český. Jo, takovej náhled, protože kolik lidí z deseti se živí prací, která ho naplňuje a vzrušuje? To je mě jo. Jo, proto já jsem si to, a jsem šťastný a navíc já se tím netajím, takže já jsem nevydíratelný. Jo. Všechno moje okolí třeba mýho bydliště to všichni vědí a třeba jako sousedky chodí na rady, jo. Je pravda, že máme kamarády také v téhleté komunitě a když bych je tady dnes zmínila, tak můžu použít pouze jejich přezdívku. No. Protože když by to okolí zjistilo, tak v práci by to nevzali dobře. Ale ono je to zase o tom, že člověku si dovolí to, co jim člověk dovolí sám. A ten strach. Ale podívejte se teďko na rok zpátky, jak ten strach funguje ve společnosti. Dokonale. Nádherně. No, že jo, na tom se dá stavět cokoliv. A hlavně docela to dlouho jako trvá, že to funguje fakt dlouhodobě, že to není žádná krátkodobá motivace, ale ten strach. To není nic novýho, to funguje už ve starém Egyptě. Jo? A... Já koukám tamhle na hodinu, jako jak jsem fakt ukecaný. Bude muset pomalu končit. Takže ještě řeknu jednu věc, to jsou takový omyly, a který se ví, že nefungují, protože třeba otroci ve starém Egyptě a ve starém Římě to byly členové rodiny, jo, který nemuseli se starat o jídlo, oni měli kde bydlet, měli co jíst, ale hold, byli sloužící. A byli rádi, protože nechcípli na poušti. A to je situace, která je tady teď. Ano. Ale jo, pak ta kolonizace z těch Afričanů na ty plantáže, tak tam už to bylo o něčem jiném. To hodně o něčem jiném. To byl obchod s masem. To byl masem, fakt otrok úplně jiného ražení. Tak já budu už teďka velkou mlčet a budu poslouchat otázku. No, ještě my už teďka máme totiž pomalu závěr, ano. Protože jsme se dozvěděli fakt všechno, co jsme chtěli. Možná i o tebe. Já přemýšlím, jestli možná moje otázka je něco, co je pro vás ujeté, co prostě nerad děláte? Já mám na webu napsáno, že sex pouze při oboustranném zájmu. Ano. Protože to je právě takový, když to zjednoduším, rozdíl mezi dominantama a dominama. Skutečná domina na tu klient nesmí ani šáhnout. Hmm. To, že je spoustu, řeknu, šlapek. Které si říkají dominy. Který už se nechce jim, tak se udělali za dominy a oni neumějí skoro nic. Jo. Tak tam je to něco jiné. A ježiš, to není nic proti ním. Já, jako když bude dobrá, tak se před ní skloním. Já se skloním i před obsluhou veřejných záchodků, kde bude čisto. Jo, a tak dál. A u dominantů je to spíš naopak, i když já tam mám napsáno, že sex pouze při oboustranném zájmu a že nedělám skat, já nevím teď, jak to říct, neboli kaviár, že jo? Kaviár, jasně. No, nedělám krev, nedělám brutalitu, nedělám jehly do genitálií a nedělám nucenou feminizaci. OK. Takže to je to, co ne, není prostě. To je to, co ne, protože já nebudu dělat to, co mě nebaví. No jasně. Jo? To je fér tohleto. Jo. Poslední pár otázek. Já myslím, že vše máme, co jsme chtěli vědět. Víme, co je D, víme, co je S, víme, co je otrok, víme, co je dildo.
A poslední tři otázky, Krištofe. Každému hostovi dáváme stejné otázky, takže Drexy, první otázka. Podle vás je prostituce nevěra nebo placená služba? Podle mě je placená služba, ale já říkám jednu takovou věc. Nevěrný může být člověk pouze tehdy, když tu věrnost slíbí. Tak. Když ji neslíbí, nemůže být nevěrný. To je to samé jako podvod. On mě podvedl, ona mě podvedla. Co je podvod? Já jsem kvůli tomu volal na Ústav pro jazyk český a podvod je, když někdo někoho záměrně uvede v omyl ve svůj prospěch, kvůli svým prospěchu. No a když o tom nemluví, tak nemůže se naplnit skutková podstata podvodu. Dobrý, to je dobrý pohled, děkuju. Druhá otázka. Jaký máte nejbizarnější zážitek spojený se sexem? I na vás, jako ve výsledku. Takže si nic asi netrumfneme, ne? Nevím, co by to mohlo být. Zkuste se zamyslet. Možná z vašich mladších let, kdy jste poznával? To ne, protože to bylo na jedné akci, kdy to bylo právě pro velká akce a kolegyně Domina přivezla klienta z klinik akce a my jsme tam byli ještě s jedním kolegou Gigolem, který to jako to. A tam šlo teda opravdu o, jako si z něj udělat děvku. Jo. A on řekl, pánové, než začnete, budete si ho muset rozepnout. A my, co? Oni mu našili na zadek zip. Jako fakt. Tam byl bledě modrý zip našitej mezi půlkama, jo. Normálně na kůži. Stehama na kůži. Au. Tak to je docela hodně bizarní zážitek. On se to docela užíval, protože ještě na bradavkách měl našitý kovový knoflíky. Tak asi ale na ples by s tím nešel, ale nešel by s tím na ples, ale protože vím, o koho jde, tak on zažil i horší v uvozovkách věci. Jako. Tyjo, tak zajímavý. Tak děkuju. Takže zip na zadku, to je hodně zajímavý. A to Krištofa taky, když tak naučíte, když budu chtít? Aby vám už přišel? Ne, jemu. možná pusu někdy by stačilo. Jako výsledku. Hele, na to jsou dobrý kožený kukly se zipem. Jo, my jsme možná jednu podobnou měli na tom večírku. No. A, dobře, tak poslední dál. Otázka, platil jste někdy za sex? Já ne. Vám platí. Dokonce, když to bylo poprvé, tak to ještě vám řeknu, protože jsem tehdy nějak jakože si ulovil na Letný, že? Protože to je známá Holanda na Letný, tak jsem si tam ulovil nějakého pasivního chlapa a byl jsem u něj, pak jsem byl u něj znova a nějak pak jsme povídali a já jsem říkal, já scháním síťový triko nebo tílko nebo něco a oni ho nikde nemají. A on říkal, jo, já jsem koupil Bazaru asi 3 a mám i tanga. Tak jsem je dostal. Tak jsem to vás vybavil to nakonec. Vysouložil. Takže placený. No takže to bylo vlastně takový, kdy jsem si de facto trošku viděl. Ale mimochodem tanga jsem někomu dal, protože tanga vypadají vybuzněně na každém chlapovi. Naopak, takový ty vykrojený boxerský tílka dělají téměř každou ženu hrbatou. Mm-hmm. To je asi pravda, s tím taky souhlasím. Já nevím, proč vy holky jako nosíte ty kabely takhle přes rameno, kdy máte tu kšandu mezi prsama, přitom vám to ty prsa dělá, to vypadá, že každý prso jí dělal jiný plastický chirurg. Ano, to souhlasím, to vypadá strašně. Okay. To se dá použít, když někam spěcháte, potřebujete vzít tu sportovní tašku přes rameno a běžíte do posilky. To je omluva. Jo. Jinak ne. Super, moc děkuju. Já myslím, že dneska můžeme klidně skončit, protože téma bylo zajímavé, extrémní. Naším hostem byl Master Drex v podcastu Rodina, prostituce a podnikání. Náš podcast můžete jako obvykle vidět a slyšet na YouTube, na Spotify, na Apple Podcast i na Google Podcast. Je tam i plno dalších dílů, ať už s podobnou tematikou sexuality, tak i biznisu, tak je naše oblíbená rodinná téma, co sebou řešíme. No a budeme se na vás těšit u příštího dílu. Drex, moc děkuju za návštěvu. Já děkuju za pozvání, přeju všem super zážitky v životě. Užijte si ho. Carpe diem. Díky. Děkujeme. Ahoj. Ahoj.